Nazdar všichni, jak se máte? Já doufám, že dobře, tady zase Radovan. Jak můžete vidět, tak před sebou máme soundbar se subwooferem, je to model C935U od TCL a je to jejich de facto vlajková loď, jejich nejlepší soundbar, je to jejich pích, aby se dalo říct, ale na jednu stranu taky taková trošku větší neznámá. A samozřejmě s tím vyvstávají i otázky, jestli ten soundbar vůbec naplní očekávání, který do něj v TCL vkládají, nebo zda a jak vůbec si poradí s konkurencí, protože buďme upřímní, soundbary poslední dobou hrozně frčej a na trhu máme tím pádem dost velkých a zavedených značek. Nicméně TCL má takový jedno eso v rukávu a to si myslím, že je docela dobrá kompetitivní cena, takže bez dalšího zdržování pojďme se na ten soundbar společně podívat. Tak jo, jelikož jsem říkal, že tady ten soundbar je vlastně vlajkovej model, je to pícha společnosti, což znamená, že ruku v ruce s tím i přicházejí takový ty očekávání ohledně toho, jaký vlastně bude mít specifikace a jestli ty specifikace budou dobrý. A podle mě skutečně jsou, protože tady máme 5.1.2 zvuk s podporou Dolby Atmos nebo DTS:X, výkonem 780 W, bezdrátovým subwooferem, automatickou kalibrací zvuku, což je fajn, anebo taky velkým množství různých konektorů. A to všechno za zhruba nějakých 17 000 korun. Což podle mě není vůbec špatný, zvlášť když vezmete v potaz takovou konkurenci, jako je Sony, Sonos, Denon a tak dál. Těch dobrých soundbarových značek je na trhu doopravdy spousta, nicméně myslím si, že 17 000 korun za takovýhle soundbar s tou výbavou je adekvátní. Ale nebudeme zdržovat, pojďme se na to podívat a pojďme se vůbec podívat, jak ten soundbar vypadá, jak hraje, co v něm nalezneme, jaký má funkce a tak dál. Co se týče vzhledu, tak na tom se asi nedá moc nic vymyslet, je to prostě dlouhá krychle, že jo. S tím, že má hezký textil na povrchu, to se mi líbí, taková antracitově černá, je to příjemný nedotek. Dobře to vypadá, neleskne se to, je to fajn. Ze zhora máme nějaký základní ovládání, přidávání, sebírání hlasitosti, připojování Bluetooth, přepínání zdrojů, samozřejmě vypnutí. Na bocích jsou takovýhle grily, pod kterými se skrývají repráčky, to stejně máte i na zádech. A když se podíváte na záda, tak tady máte konektory, jak jsem říkal, máme tady dvě HDMIčka, jedno HDMI ARC, máme tady optiku, USBčko a potom samozřejmě taky přípojku na zdroj. Co se týče té bezdrátovosti, tak tady máte samozřejmě, jak jsem říkal, Bluetooth, je tady jaký Chromecast, AirPlay 2, Spotify Connect a tak dál, plus je tady něco, co se jmenuje DTS Playfi, na kterým si de facto, nebo skrz co si můžete pouštět Tidal, takže i tady s touhle soundbarem můžete mít takovou jako centrálu pro váš jako hudební systém. Neříkám, že to je úplně jako hudební soundbar, to asi ne, víceméně se spíš hodí na filmy nebo hraní, ale hraje velice dobře, ale na to se podíváme za chvíli. Abych potom nezapomněl, tak tady vepředu se nachází display, který je schovaný právě za tady tou antracitovou síťkou textilní, takže není moc vidět a víceméně ho uvidíte jenom pokud budete reálně tady pomocí ovladače přepínat nějaký zdroje, upravovat si zvuk, přidávat basy, hlasitost a tak dále. Jinak je to velice nenápadný. Do té doby, než jsem začal přepínat pomocí ovladače právě tady ty věci, upravovat hlasitost, tak jsem si ho vlastně ani nevšimnul. Plus tady TCL ještě má jednu takovou věc, že doporučou, díky tomu, že vlastně máte repráčky nahoře, který hrajou nahoru a dělají ten prostorový zvuk, tak doporučou soundbar dávat jakoby před televizi nebo když ho pověsíte na zeď, protože tady zezadu jsou úchyty, tak ho prostě dát před televizi, aby se to neblokovalo, což si myslím, že je jako logický a i důležitý. Před chvilkou jsem tady nakousil ovládání, že jo, to mám tady v ruce, je malinký, nenápadný, je kulatý, hrozně se mi líbí, ten design je fantastický a je blbůvzdorný. Prostě přidáváte hlasitost, vybíráte v meníčku nahoru dolů, nějaký mute tlačítko, připojení Bluetooth, měnění klasických těch zvukových profilů plus jako profilů vstupů, který jdou do toho soundbaru, což je naprosto základní, ale tady nahoře v tomhletom lesklém takhle v té korunce máte malej display. Obrovskou nevýhodou je, že není vidět. Je hrozně málo vidět, nevím, jestli se dá nějak to světýlko v tom zesílit nebo ne, ale i když máte zhasnuto a sedíte prostě v tom potemnělém obyváku před tou televizí, tak to, co tam na tom je, tak je hrozně špatně čitelný. Nicméně, ukazuje se vám to tam a vy vidíte, co si vlastně nastavujete, má to super výhodu, že v tom, že nemusíte přepínat rovnou ty věci na tom soundbaru a rušit si tak u toho film, ale můžete si to v klidu vybrat na tom ovladači a pak to potvrdit a poslat do toho soundbaru, což se mi hrozně líbí na jednu stranu. Je to šikovný, protože si tím nerušíte tím neustálým přehazováním ten film, nemusíte se o tím kazit. Na druhou stranu, ale když chci něco přehodit, tak chci na to kliknout a mít to hned, čili je to taková dvojsečná zbraň. Nicméně to ovládání se mi líbí, tady ten koncept se mi taky líbí a nevidím na tom absolutně nic špatného.
Druhá věc je, že tady ten soundbar taky můžete připojit k mobilní aplikaci. Ta je podle mě, a to neříkám doopravdy, velice často skvělá a reálně použitelná. Je přehledná, intuitivní a krásně v ní vidíte, co hraje, jaký je tam zapnutý režim, nebo jak jsou nastavený basy a tak dál. Nastavit si v té aplikaci můžete de facto všechno, co jsem právě vyjmenoval, kromě různých přednastavených režimů, který ten soundbar má, plus taky různý efekty. Tož bohužel jde jenom skrze tady to ovládání, což je trošku nemilý, nevím proč to nejde, ale bohužel je tomu tak. K té aplikaci se potom ještě vztahuje jedna taková věc, která si myslím, že je docela dost podstatná, a to je kalibrace zvuku podle specifikací místnosti, ve které se nacházíte a kde se v ní reálně nacházíte. Co se týče té kalibrace, tak to je otázka minutky, dvě maximálně, ale zajímavý na tom je, že k ní nepoužíváte tady ten ovladač, nebo používáte, abyste ji nastavili, vybrali a tak dál, ale nepoužíváte mikrofon, který obvykle v ovládáních bývá. Tady není. Používáte mobilní telefon s tou TCL aplikací a právě skrze ten mobilní mikrofon se to vlastně kalibruje ten zvuk. A super na tom je, že si můžete potom do té aplikace uložit různý profily, čili můžete si udělat kalibraci, kdy sedíte v křesle nebo v nějakém beanbagu před televizí a máte to jako svoje prostě nějaký herní doupásko malinký. Můžete si to dát na gauč, kde stojíte, kde ležíte třeba na gauči vzadu, nebo na barovou židličku někde dozadu u jídelního stolu nebo něco podobného. Prostě těch možností je spousta, můžete si udělat kalibraci, když jste sami, když jste ve více lidech, aby byla trošku obšírnější, můžete si udělat i kalibraci třeba na party, jo? Je to prostě na vás a následně můžete potom přepínat ty profily, což se mi jeví jako docela dobrá věc, nicméně nejsem si jistý, jak dlouho by mě to asi bavilo, takže osobně bych nastavil nějakou neutrální kalibraci, kdybych seděl prostě před tou televizí napřímo a zbytek bych nějak přežil. Ale rozhodně je fajn, že tady ta možnost tam je. O čem jsem tady dneska ještě ale nemluvil, tak to jsou reproduktory. Těch hlavních je tady 5, to jsou 3 přední plus 2 horní, plus tady máte ještě 6. a 7. který jsou na boku. Plus samozřejmě tady máte tady ten bezdrátový subwoofer. A navíc k tomu všemu tady ten soundbar má takovou starší, nicméně neméně zajímavou technologii, která se jmenuje Raydance, tanec paprsků, která se stará, že tady ty dva boční reproduktory vytváří jakoby širší zvuk, bohatší zvuk, jo? Není to o tom, že by měl víc detailů a tak dále, je to spíš o tom, že když by někdo seděl takhle na okraji gauče, nebo na druhé straně, nebo by někdo seděl ještě za váma na nějakém křesle, tak ten zvuk prostě bude dostatečně široký na to, aby dosáhl i k němu. Ne jako, že by ty lidi tam byli hluchý a neslyšeli, ale obvykle je to tak, že ten zvuk hraje přímo na vás, a když sedíte v tom centru před tím soundbarem, tak slyšíte nejlíp. Tady ta technologie se stará o to, aby ten zvuk byl prostě prostorovější z toho hlediska toho obejváku, aby ho všichni, kde kdo bude sedět, aby ho slyšeli stejně, zhruba stejně. Za sebe nemůžu říct, že by to teda znělo úplně na jedničku s hvězdičkou, je to spíš jedna mínus, spíš dvojka. Doopravdy, když budete sedět na těch okrajích nebo budete stát někde dál za gaučem, tak ten zvuk bude prostorovější, líp dolehne k vám, je hutnější, je prostě lepší, než kdyby tam ta technologie nebyla. Zkoušel jsem to i s jiným soundbarem, který mám doma a je to znát, ale neřekl bych, že úplně potřeba tomu přikládat nějakou grandiózní váhu. Je to tam, je to použitelný, funguje to dobře, ale asi úplně na zadek mě to neposadí. A tady v tu chvíli nastává ten moment, kdy se dozvíte, jak tady ten soundbar s tím subwooferem vlastně hrajou. Já musím říct, že pokud jste milovníci takových tý popcornový zábavy těch megaletních blockbusterů, akčních filmů, prostě koukáte se výročně na Bratrstvo neohrožených, Pacific Rim, Star Wars a všechny tady ty akční věci, které třeba já s Matoušem miluju, tak budete nadšený. Doopravdy budete nadšený, tady to je skutečně kinovej, v uvozovkách kinovej zážitek. S Matoušem jsme se tady pouštili Pacific Rim, bojový scény z Kaiju. Basy znějí naprosto skvěle, neznějí přeřvaně, znějí fakticky úderně, tak jak si myslím, že by to mělo znít. Nezní ani podbasovaně, doopravdy tady ten macík nebo miláček malej odvádí skvělou práci. Co se týče Avatara, tak Avatara jsme si pustili, aby jsme zazpomínali, než půjdeme do kina na dvojku, tak tam je spousta těch detailů slyšet, spousta té fauny, flory a tak dál. Fakticky skvělý. A samozřejmě, jako vždycky, testujeme nějaké tyhle věci, jak jsme si pustili závod kluzáků ze Star Wars, se skrytý hrozby. A byli jsme nadšený. Bylo to naprosto stejný zážitek, jako když jsme tady měli ten soundbar od Sony s těma repráčkama prostorovejma. Jenom s tím rozdílem, že prostě tady to je jenom soundbar sám o sobě se subwooferem, tam jsme měli celou sestavu, ale znělo to skvěle, znělo to docela dost stejně za menší peníze, čili
Pokud jste na budžetu, v vozovkách 17 000 Kč je stále hodně peněz, ale všichni víme, kam až soundbary jako můžou s cenou zajít, tak pokud jste na soundbarovém budžetu, tak tohleto je prostě skvělý na filmy, skvělý na hry. Na tu hudbu už je to takový trošku jako horší, bych řekl. Není to úplně dělaný pro audiofily, jako z toho hudebního hlediska, nicméně na tu filmovou zábavu je to grandiozní. Jak už jsem několikrát zmínil, tak za 17 000 Kč je to hodně působivý a pokud jde o stejnou cenovou kategorii, tak si myslím, že TCL je doopravdy solidní rival a hrozba, se kterou ostatní značky musí počítat. Byl bych osobně rád, kdyby tady TCL mělo nějaký soundbar ještě v nějaký vyšší cenový hladině, třeba byl bych rád, kdybych zjistil, co dokážou za 30 000 Kč, protože za 17 000 Kč to zní fantasticky. Když mi ještě dovolíte kruček zpátky, tak bych se vrátil k té hudbě. Jak jsem říkal, není to úplně audiofilský zážitek, nicméně ten soundbar hraje velice dobře. Myslím si, že jako na poslouchání hudby při úklidu na nějaký party, když budete mít, nebo prostě budete se chtít jenom číst a pustit si nějaký podkres, tak je to naprosto fantastický předčít to vaše očekávání. Nicméně, pokud budete chtít doopravdy si zaposlouchat do hudby, tak si jako poříte sluchátka nějak, nebo nějakou audio sestavu, která je na hudbu dělaná, tak to k tomu není. Ten soundbar je prostě o tom mít všechno na jednom místě, přehrávat si právě podcasty, muziku, zahrát si s ním hry, pustit si na tom nějaký ty hollywoodský bijáky. Myslím si, že kolem a kolem je to celkově velice dobře provedený soundbar. Abych potom nezapomněl ještě na takový ty okrajové věci, tak samozřejmě máte tady k dispozici i klasický zvukový režimy, jako je standard, sport, muzika, filmy a tak dál. Ale jelikož jsem víceméně neustále sledoval filmy nebo s ženou hrál na PlayStationu, tak pro nás neměl jiný než filmovej nebo případně čas od času takových těch kecacích seriálů standardní režim, prostě smysl. Jo, jak říkám, filmovej režim na filmy, paráda. A na úplný konec ještě, abych nezapomněl, tak pár slov o prostorovém zvuku a kinozážitku z Dolby Atmos nebo DTX se zvukem. U mě osobně vítězí tentokrát Dolby Atmos, ten zvuk byl fantastický, prostorový, hutný. Jak jsem říkal, ty basy kopaly, kdy přesně měly, díky tomu systému Raydance nebo díky té technologii Raydance plus těm vrchním reproduktorům a těm bočním, tak zvuk skutečně byl prostorovější víc než kdy jindy. Obvykle říkám, že u těch soundbarů ten zvuk je prostorovější, ne prostorovej, tady už to spíš mělo víc k té prostorovosti. Líbilo se mi to, nebyl to úplně IMAX zážitek, ale bylo to hodně, hodně dobrý. Znova, asi už po šestý tady v tom videu, na 17 000 Kč reálně velice dobrý zážitky. Takže to by bylo asi tak, dospěli jsme do úplného konce, abych to nějak shrnul, tak tady model TCL C935U, a tady ty názvy nesnáším u těch věcí, pardon, omlouvám se, tak za 17 000 Kč je to velice dobrý, v fosovkách budgetový soundbar, super prostorový zvuk, spoustu repráků, hezký vzhled, spousta konektorů, dobře hrající subwoofer. Pokud jste na tu popcornovou zábavu a akční filmy, Star Wars bitky, prostě lightsabery, prostorový zvuky, tak tohle je přesně pro vás. Tohle je přesně pro vás s tím, že si na to můžete pouštět i muziku, která ale samozřejmě, jak jsem říkal, nebude úplně nejdokonalejší, ale máte zase takový jako all-in-one na hraní a na filmy naprostá parádička. Samozřejmě musíte si to naposlouchat sami, takže pokud to je někde na showroomu, tak se jděte podívat. Úplně nezaručuju, že je v holešovickém showroomu, možná jo, nevím. Tady ještě možná bude dodatek, jestli to tam je nebo ne. Každopádně za mě velice dobrý soundbar, který můžu doporučit. A jako vždycky, pokud jste dokoukali až sem, tak děkuju za sledování. Pokud se vám video líbilo, dejte like, klikněte na zvoneček, dejte taky odběr. Napište mi, co si o tady tom soundbaru myslíte, jestli vůbec soundbary doma používáte. To je furt takový jakože téma, i když jsou rozšířený, tak lidi mu úplně moc nevěřej. A uvidíme se spolu u nějakého dalšího videa. Díky a čus.